Krásný večer, vážení a milí posluchači. Vítám vás u pořadu s Monikou Piloni, který jsme již dávno avizovali. Monika sedí tady vedle mě, včera přiletěla z Itálie a je připravená na to, aby vás informovala o posledních novinkách a o tom, co se děje v Itálii. Monika Piloni, známá blogerka, členka Legy Italia a dále velká podporovatelka Matea Salviniho a také Tomia Okamury tady sedí. Takže Moniko, já tě vítám a opravdu jsme moc rádi, že jsi se dostavila dnes. Dobrý večer. Dobrý večer všem posluchačům i vám tady ve studiu. Ano, děkujeme. Máme tady také Martina, který tady s náma sedí, samozřejmě. Hezký večer, vážení přátelé, vážení posluchači. Tak, Moniko, Itálie, o té se hodně mluví. Právě v souvislosti se Salvinim, s Matem Salvinim, který má velmi těžkou pozici, co by ministr vnitra, protože prosazuje to, co sliboval ve volbách. A samozřejmě, že mu hází klacky pod nohy opozice a bývalá koalice, která byla u moci a která způsobila také to, že Itálie je doslova zaplavená migranty. Dokonce italský prokurátor Luigi Patronaggio podal na Salviniho žalobu pro únos, nezákonné zatčení a zneužití moci. Tak to bylo docela zajímavé, i jak se k tomu Matteo Salvini postavil. Ta kauza vznikla v souvislosti s lodí Diciotti, kde do přístavu v Katánii připlulo 177 uprchlíků a posléze ty nemocné přijali, ale zůstalo tam stále ještě 150 imigrantů. A celý humbuk vlastně způsobilo to, že Matteo Salvini odmítl tyto lidi vpustit na pevninu. Jak jste to tam vnímali? No opravdu tohleto byl případ, nebo případ, který ještě pořád pokračuje a mluví se o něm, který byl prakticky jeden z použitých nástrojů vlastně těch zbytků těch členů bývalý vlády, levice a jejich přátel, kteří by se rádi vrátili na výsluní. Tudíž prakticky v těchto dnech nebo v této době, vlastně, kdy vznikl tato nová vláda, probíhá vlastně takzvaný establishment. Připomenu pár přesných údajů, co se týče toho nebo té lodi, aby lidi, kteří neměli prostě možnost nebo čas se tomu věnovat a slyší nás dnes, tak jednalo se, jak si řekla správně, o 177 nelegálních migrantů, protože dneska už můžeme použít slovo nelegální migrant do té doby, než se prokáže, že nelegální není. Ano. To se vlastně povolilo teďko v létě na sjezdu. Takže 177 nelegálních migrantů přijelo na člunech a dostalo se až do maltských vod, kde Malta vlastně je prakticky nepřijala, dokonce jako je nějakým způsobem jakoby navedla směrem na Lampedusu, jo? S tím, že teda je tam nechala na tom moři prostě bez pomoci, když teda začali nabírat vodu a tak dále. V tu chvíli teda zasáhla pobřežní hlídka italská a už to není vlastně správný, protože ty lidi se nacházeli v maltských vodách a měla to řešit prostě ta Malta. Nicméně nikdy jsme nikoho nenechali utopit. To jako je důležitý říct, protože Lega i Salvini a všichni vlastně naši přátelé či spojenci máme úctu k životu. Ale
Máme taky pravidla, který, aby fungovala každá civilizace, se musí prostě, nebo společnost se musí dodržovat a musí je dodržovat všichni. Nicméně teda tato loď se dostala s těmito nelegálními migranty na pobřeží Katánie přes příkaz Salviniho, že k těm italským břehům ta loď přijít, připlout nesmí. Takže to je jedna další zásadní věc, že tam ty lidi byli dovezený oproti jeho zásadnímu příkazu, jo, který prostě on vydal, že do Itálie nesmí připlout. Zase, není to věc pro nějaký sympatie nebo něčeho, ale ta Itálie už přijala 700 tisíc migrantů, nelegálních migrantů, který přijeli přes moře za tuto poslední éru vlastně té imigrační krize, takže proč jenom Itálie, že jo? Tam se jedná vlastně o tohletu otázku a jedná se tam o to, že prostě ta migrační krize nebo ta migrační situace organizovaná přes za pomocí pašeráků, vydělává na tom mafie, vydělávají na tom různý kriminální organizace neziskovky. A neziskovky a tak dále, který vlastně tím pádem dávají ruku těm pašerákům, se musí prostě stopnout, nesmí prostě dál pokračovat. Takže prostě loď dorazila na pobřeží Katánie, nicméně Matteo Salvini potom teda, co si to vyříkal s kým, s těma, který teda to měli na svědomí, že přes jeho příjezd příkaz ta loď přistála nebo připlula, tak řekl, že nikdo nesmí na pevninu. Prostě nevstoupí na pevninu, dokud nebude jasný, kam ty migranti půjdou. A řekl, že Itálie to nebude. Jakou roli v tom hrál prezident Mattarella? No tak prezident Mattarella, že jo, to je klasický levičák, který, nebo sympatizant vždycky byl levice a který je vlastně, má stejnou ideologie a cítění jako vlastně vítači, nebo jak bychom to řekli, prostě je s tím proudem Bruselu, nebo je s tím programem Bruselu a tak dále, takže tam jako prostě z jeho strany samozřejmě je takový to, že teda oni prostě se jako přijmout musí. Jasně, on vlastně byl socialista, když to vědomu. A ten program asi socialistů je všude stejný po celé Evropě, včetně u nás. V Itálii levice znamená celá levice, jako ty levice, to není všude stejný, jo. Třeba v Čechách se trošku něco jako i liší, jo, ale v Itálii vesměs vše celá levice znamená, že jsou pro migranty a že prostě se snaží vytvořit ty podmínky, aby prostě se museli brát a nechtějí v žádném případě to stopnout a nebo to nějakým způsobem zarazit. Na té lodi mezi těmi 177 nelegálama bylo přes 20 nezletilých a prakticky to byla první věc, čeho se vlastně chytli vítači, neziskovky a levičáci italský, že teda začali tam prostě ječet, jak kdyby je na nože brali, že prostě jsou tam na lodi děti a že ta loď je plná svrabu, to je pravda, oni byli všechny zasvrabení, ty, co byli na té lodi, jo, jako. No ale na svrab se neumírá, ale je hodně nepříjemný a proč jako se zasvrabit i my ostatní, že jo. No nicméně byli tam
A takže prostě chudáci děti a tohle tamhle a buďme ličtí a nevím co všechno, teď ty komedie na tom pobřeží prostě a rudý prapory prostě těch syndikátů levicových a no neskutečný prostě divadlo opravdu, jako když jsem viděla poprvé ten přenos, jo, tak jsem fakt jako se přistihla, protože sám sedím jako s otevřenou hubou vyloženě, když to tak řeknu, a zírám na to, protože říkám, víte, já už jsem si myslela, že mě snad vůbec nemůže nic překvapit, že jo, to už jsem přece toho viděla tolik. No nicméně teda po nějakých těch demonstracích, že jo, kdy teda prostě teda samozřejmě byl tlak teda i z toho i teda z toho od Mattarelli a tak dále, tak teda v noci, to jsme viděli teda přenos taky, v noci teda nechali ty děti sejít na pevninu. Ty děti prakticky tomu nejmladšímu bude nějakých 17,5 možná, několik jich vypadalo, že jim bude skoro 30. Ano, a podle čeho oni usoudili, že jsou nezletilí? Ten jeden jediný, který byl nejhubenější, tak to byl ten jeden jediný Somálec, jenomže oni mají takovou typologii, že jo, jakoby postavy, jo, že jsou prostě vysoký, kostnatý, jo, a úzký v pase, že jo, jo, takže, no jinak všichni ostatní byli celkem naducaný. Takže jako, že by trpěli nějakýma, já nevím co, na té lodi, no tak to určitě ne, že... Ale to je přesně, a to je paradox, jo. Teďkonc prostě oni říkají, že vlastně tyhle ty lidi utíkají z války a z hladomoru a všeho. A co, jako, oni přijeli dělat hladovku tady kvůli Salvínimu, jako k italským břehům? No ty, oni začali dělat hladovku kvůli tomu, že prostě jako Salvini ty lidi nechce pustit na břeh, jako oni budou prostě tady diktovat, nelegální migranti budou diktovat, jako... Že prostě je musí pustit na břeh. Proč? Teď na té lodi měli úplně všechno, stravu, měli tam kde spát, všechno, lékař tam chodil, jo, takže to prostě bylo absolutně stejný, tak jako kdyby byli v jakýmkoliv centru pro migranty, jako kdyby byli v jakýmkoliv identifikačním středisku, takže to je jedna věc, která hraje pro Salviniho, že prostě to je argument, kde prostě je absolutně nenapadnuté. Jo, takže jaký únos? Jo, no, žádný únos se nekonal, zatčený nebyl nikdo, takže tam už padla jedna vlastně ta z těch sepsaných vlastně věcí proti němu, takže ta padla hned prostě in primis, jak se říká. Jo, a teďka prostě tyhle... No, ano, no ne, prostě ta věc se neudála, že jo. On zatčen nikdo nebyl. Takže teďkon co... Dětičky teda jako byly puštěný na pevninu. Potom tam byly několik žen, které byly odvezeny do nemocnice na gynekologii. Pak byly umístěny v nemocnici tři lidi, kteří měli tuberkulózu. No a další dva se zápalem plic. Takže ty dostali lékařskou pomoc v nemocnici, kde lékařskou pomoc, která nebyla možná jim poskytnout na místě vlastně na té lodi. Uh-huh. Takže jako o čem se tady vlastně bavíme, že jo? Moniko, jak ty vítači, jak se chrání se nějak proti nemocem, říkala si, že mají svráp a tak dále, další tuberkulózu. Jak to vypadá, když je přijdou přivítat na pevninu a dělají všechno pro to, aby je teda, jo, to je, jak vlastně s nima zacházejí? Jdou tam jenom tak, nebo mají nějaké roušky, nebo jak to vypadá, když tady je vítají na té pevnině? No samozřejmě tam vidíte, jak tam mezi nima prochází kosmonaut, že jo? Ty, kteří tam pracují, já jim tomu říkám kosmonaut, protože ty, kteří tam vlastně s nima pracují a dělají ze složek třeba lékařských, který tam jdou a tak dále, tak ty jsou, že jo, samozřejmě oblečeni v celém bílém oděvu a s rouškama. Když tam přišli na návštěvu politici levicoví si udělat fotku na tu loď mezi něma, no tak samozřejmě měli taky rukavice a všechno možné, tak aby náhodou jako
taky něco nedostali, že jo. Ale musím teda ještě, k tomuhle bych teda jako chtěla říct jenom, protože o tom se samozřejmě nemluví, že od začátku vlastně, když oni začínali najíždět tyhle ty nelegální migranti vůbec jako na tu Itálii, tak prostě ta bývalá vláda tam postavila policisty, agenty k těm lodím, aby pomáhali vlastně, že jo, s tím vyloďováním, který byly prostě nechráněný, měli nějaký jedny rukavice gumový, kolikrát ani ne. A spousta těchto agentů má prostě je nositelem TBC, jo, který jsou pozitivní prostě na ten test mantu. To, že prostě ten svrap dostal a dostali pomalu, já nevím kolik, jo, to už byla věc prostě, s kterou se skoro počítalo, tak a že si to museli prostě, že to bylo ani počítaný jako pracovní úraz, jo, že si teda museli i sami kupovat tamhle mastě na to a tohle. To je jedna z dalších zoufalý. Věcí, to je zoufalý, ano, samozřejmě. No, takže vidíte, že jako prostě, co se týče těchto těch nelegálních migrantů na lodi pobřežní hlídky Dičoty, tak je to vyloženě strumentalizace ze strany těch, kteří prohráli a který by prostě se chtěli vrátit na výsluní a už opravdu nevědí, jak by to udělali, tak už se chytají opravdu, dělají nečistou hru a chytají se absolutně všeho a je to opravdu do nebe volající. Je třeba ten Augiašův chlév pořádně vymést, protože na institucích důležitých právě jsou stále ještě ty staré struktury. Ano. Tady je ten problém, že zatím, co se týče třeba ano, soudnictví, tak mezi nima právě jsou vyloženě ještě lidi, který právě sympatizují s tou bývalou vládou, místo toho, aby byli prostě nestranní, tak opravdu ty jejich výroky anebo výsledky vlastně šetření mluví vyloženě, protože že strany jsou, jo. To jako je naprosto jasný, to jsme viděli během doby, co, kde, jak, jaká kauza vlastně vůbec vylezla. Je pravda, že Italové prakticky neměli v justici zastání, že všechny verdikty byly právě proti obyvatelům, ano. Itálie a nadržovali imigrantům. Přesně. Tam bylo vidět, kdo koho kam dosadil a že teda ta levicová vláda nese plnou zodpovědnost za to, že Itálie vlastně už není právní stát. Pakliže obyvatele a daňový poplatníky trestá za to, že se třeba brání proti násilí. Přesně tak. Já bych zrovna tady řekla, protože pak bych třeba mohla zapomenout, když tady se bavíme tady o těch soudech, tak kdy se pozná magistrát, který je prostě jakoby s tou bývalou vládou a který teda, samozřejmě jsou tam i ty nestranný, že jo, to zase nemůžeme všichni, ale jsou fakt jako na těch vysokých postech lidi, který teda nadržují, takže teď to byl docela velký skandál, vlastně byl propuštěn prodavač drog, vyloženě pušer, a bylo to, byl zatčen, že jo, při tom vlastně výkonu, že jo, týhletý kriminální činnosti, byl postaven před soudce a soudce ho osvobodil. A řekl to tak, že ho osvobodil proto, že tento člověk neměl možnost vůbec žádný jiný vlastně činnosti výdělečný, takže vlastně nemohl vůbec nic dělat, aby se uživil a musel prostě dělat tohleto. No, tak je to naprosto nesmyslný ano. argument. Ano. A je to zoufalá argumentace, ano. skutečně. A je to naprosto zoufalá argumentace, ale ta nás vlastně přivádí k tomu, abychom řekli, proč teda jako ty proimigrantští sympatizanti všude tvrdí, že ty migranty potřebujeme kvůli tomu, aby vlastně pracovali a dělali ty práce, kterými dělat nechceme.
A nakonec prostě vyloženě už soudce tady tímhletím potvrdil, že v Itálii, kde je nějaká 40% nezaměstnanost, mladická nezaměstnanost, jo, tak jako prostě potvrdil, že vlastně ta práce tam fakt jako opravdu není a že tím pádem jako jsou úplně k ničemu, že jo. Jsou nepoužitelní nikde, ta práce prostě i kdyby byla není, když jim řeknou, aby začali zametat, tak prostě nechtějí, protože vědí, že když jsou v tom azylovém řízení, že to není jejich povinnost. Jo, takže tady nám sami prostě potvrzují to, že je to všechno jeden nesmysl. Ještě se vrátíme k Salvinimu. Ano. Salvini prohlásil, že se těší na ten soud, který právě na základě prokurátora sicilského patronágia, a že se obhájí, protože on, jeho zvolili Italové a on bude hájit Italy. Ty jsou na prvním místě. To, co říká, jak se chová, jak je zásadový, mu zvedá popularitu. Ano. Jak to vypadá s jeho popularitou? Jeho popularita speciálně během tohoto období, kdy vyloženě na něj dělaný ten puč, stoupá šílenou rychlostí. Ona už byla hodně vysoká od začátku, ale opravdu teď mu to ještě jako vyloženě polepšilo. Velice lidi jako uznali jeho prohlášení, že se bude hájit před soudem a že nebude používat poslaneckou imunitu, že tam povstane jako člověk, který opravdu dostal mandát od občanů a že pouze plní vlastně body programu, dle kterého byl zvolen. Takže jestliže si někdo myslí, že ho zastraší a zastaví, tak se hodně mýlí. A tady z toho je vidět, že pokud politici dodržují program, s kterým šli do voleb a uspěli, tak že to je asi správně a že to opravdu lidé ocení. A hlavně takoví ti lidé, kteří se báli cokoliv říct a tak dále, oni v něm cítí oporu. Jak to vidíš, Moniko? Určitě. Je pravda, že dokonce jeho konsenzus se zvedl i u lidí, kteří ho vůbec nemuseli. To znamená o mnoha bigotních občanů. To jsme v minulosti, jsem vysvětlovala, že spousta lidí prostě dělá to, co řekl papež, to znamená, že aby byli správní křesťané, takže musí vítat, protože se báli, že budou mít hřích. Ale jako spousta lidí se už od toho papeže opravdu odvrací a dokonce i píše Salvinimu, aby to nevzdával, že mu věřej prostě, jo, že viděj prostě, že opravdu myslí na všechny lidi, na bezpečnost, jo, s tím, bez toho, aby teda samozřejmě se zřekl toho, že on je taky samozřejmě pokřtěnej, je to katolík, ale to neznamená, že teda prostě přivodím nebezpečí, když samozřejmě jedna z nejdůležitějších vlastností a povinností je vlastně zajistit pro vlastní občany bezpečnost a mír vlastně, že? Salvini také prohlásil, že František pro něj není papežem, že on uznává Benedikta 16., takže to je docela takové silné prohlášení, ano. A je oprávněné, protože František nebo Bergoglio hlásá hereze. Takže to není žádný papež, protože papež, pokud hlásá hereze, tak nesmí a nemůže být papežem. Ano. Takže asi z toho také vychází Matteo Salvini. A nejenom on, spousta i vlivných občanů nebo občanů, kteří hlásají a nebo veřejně se postavili proti této situaci, jako je třeba Magdy Cristiano Alam, který vlastně se nechal pokřtít, muslim, který se nechal pokřtít Benediktem a
který teda celý život od studentských let, že jo, žil v Itálii, vystudoval novinařinu, pracoval v Corriere della Sera, znal osobně Orianu Faláči, spolupracoval s ní. A nakonec teda opravdu díky ní pochopil to, že žádnej umírněný muslim opravdu neexistuje, že to prostě nakonec vždycky dopadne tak, že ten dotyčný, aby zachránil svoji rodinu, vždycky podlehne tomu příkazu, který dostane. To bychom se zase dostali někam jinam. Dostaneme se k tomu, ale že muslimové jsou buď to špatní, anebo dobří. Pokud jsou špatní a chtějí vystoupit teda z této víry, tak riskují svůj život. Takže tak jako radši, Magdi Alam, ano, přesně to. Magdi Alam žije vlastně celou dobu od té doby, co se nechal pokřtít, takže je 24 hodin denně se skortou. Nikam sám nemůže a nicméně teď za Františka se zřekl praktikování, už se teda neodkřtil, nebo jak to říct, ale prostě nevěří mu prostě a ne, není to prostě jeho parketa. Moniko, když jsme u té církve, prosím tě, ona se také angažovala právě u té lodi Diciotti a jak si nabídla své služby, že si část těch imigrantů, že se o ně postará. Ano, právě proto jsme se dostali k té církvi, protože to je vlastně, má to něco společného stále vlastně s tou lodí Diciotti. Matteo Salvini prakticky ten týden, kdy se tohle to všechno dělo, měl dovolenou, měl prázdniny se svou malou dcerou, který si teda moc neužil a ona si neužila jeho, protože byl od rána do večera na telefonu a všechno řešil možně a podařilo se mu teda nějakým způsobem dostat teda nebo domluvit se, vyřešit tu situaci, když na ně všichni tlačili, že ty lidi musí z té lodě vystoupit, že teda, když on prohlásil vlastně, že už prostě další migranty na krk prostě občanů a daňových poplatníků prostě dávat nebude, tak to vyřešil teda s jedním orgánem církevním, který teda si vzal ty migranty k sobě pod svůj patronát za své peníze, jo. Takže jako to byla prostě jediná možná v této situaci jediný možný řešení s tím, že dokonce se mu podařilo dostal nabídku i od Albánie, že si vezme pár desítek lidí i ta Albánie dobrovolně, což teda jako samozřejmě přijal. Ale to už se nelíbilo Bruselu, že? Který teda přišel s tím, že jestliže mají jet ty nelegální migranti do Albánie, tak s tím musí souhlasit. No, takže teď to tady prostě takhle jsme vlastně dopadli, že nakonec nelegální imigrant nebo člověk, který nedovoleně vstoupil na území státu, za pomocí pašeráku, tím pádem přispěl vlastně na peníze, které půjdou do zbraní a do drog, si bude vybírat, kam by teda jako uráčil jako jet, jo. Takže to je taky obrovský, jak by se tomu dalo nazvat, obrovský paradox, prostě co všechno jako neudělá ty nepřátelé, když tomu tak vememu, nepřátelé demokracie, proto, aby ty migranti prostě furt jezdili dál a aby se museli přijímat. Jo? Já bych jenom řekl, bohužel spousta lidí to klíčkování Matta Salviniho, který prostě takhle musí chovat, tak to bude jako slabost. Protože oni si představují, že když se v té politice, že můžete vlastně de facto cokoliv.
No, to si řekl dobře. Jak vidíte, nemůžete. Dokonce vás i kolegové udají, anebo na vás dělají veškeré možné levičácké, neusnadní vám prostě vůbec ani plnit vlastní povinnost, že jo? Takže to prostě není jednoduchý. Můžeme si to ještě trošku lépe vysvětlit, nebo takhle řeknu to, protože lidi se na to ptají. Matteo Salvini nenutí absolutně nikoho, aby přijímal migranty. Nenutí Českou republiku, nenutí nikoho, jakýkoliv stát, který prostě je tady v Evropě, tak Matteo Salvini nikoho nenutí. Samozřejmě, jestliže někdo se tamhle v roce 2017 upsal s bývalou vládou, že si přijme určitý počet lidí, tak a nedodržel to, no tak jako jeho argument je to, že ty tady na mě, Macrone, třeba zrovna vememe si do pusy Macrona, křičíš, že jsem prostě člověk, který já nevím co, a na ty si se upsal, že si vezmeš prostě nějaký 9000 lidí, a jak to, že jsi si je ještě nevzal, prostě jasně. Přejeď si pro ně, že jo. Jak se na tohleto situaci dívá vlastně oficiální média v Itálii, to znamená televize, rozhlas, je tam nějaký posun, objekt, vlastně, aby se vlastně ty média vyjadřovaly víc objektivně, nebo je to spíš takové to sluníčkové, že vlastně všechno je, že migranti jsou chudáci a že Matteo Salvini je prostě vyvrhal a tak dále. Ano, musím říct, že opravdu jsou i deníky, tištěný deníky, jedny z nejčtenějších deníků, který dávají Matteovi Salvinimu za pravdu. To je opravdu obrovská pomoc. Budu jmenovat speciálně Libero Quotidiano. To je deník, který je vyloženě, který napíše věci, jak se mají, jo, samozřejmě, když je tam i nějaká zpráva, která z jiného proudu politického je třeba udělaná i dobře, jo, protože ono se jim taky třeba někdy něco povede, no tak to tak ale napíše a ohodnotí to, tak jako samozřejmě píše přesně, jak se věci mají, co se týče Salviniho, a dokonce tady proti toho, ty jeho kriminalizaci Salviniho vydává každý den petici, je tam možnost prostě podepsat, poslat hlas proti kriminalizaci Salviniho, který potom vlastně se odnesou Mattarellovi, prezidentu Mattarellovi, jo? Takže to je možnost i tady pro lidi v naší republice na facebookovém profilu mým, anebo na profilu Facebooku fanklubu Matteo Salviniho, stránka se jmenuje Matteo Salvini, sympatizanti z Čech, z Moravy, Slezska a Slovenska, tak tam jsem napsala instrukce a je možný mailem do té redakce podepsaný lísteček poslat ofocený, a ty jména, kdo to podepsal, potom vychází i dokonce v tištěné formě pod asi na 3 stránkách každý den v tom deníku, takže to je obrovská pomoc, že dokonce i média, jak vidíte, někdy dokážou opravdu být velice objektivní, i když samozřejmě většina asi takhle nebude. Moniko, to jsme u té petice, kterou jsme tady také propagovali, takže samozřejmě posluchači si mohou najít ty stránky i na našich facebookových stránkách. Takže vážení, ti, kteří jste to ještě nevyužili a máte zájem, najděte si to a určitě podpořte Matteo Salviniho. Ano, to opravdu dopředu děkuju, protože Matteo Salvini je budoucnost Evropy spolu s Orbánem,
potom, co se spolu 28. sešli, 28. srpna sešli, tak se domluvili na společné spolupráci, na společném projektu do budoucna, takže opravdu je to velice důležité. Chtěl jsem se zeptat na jednu věc, kolik vlastně lidí podepsalo tu petici, protože já vím, že jsem mluvil o nějakém asi 10 000 lidí, jaký je stav, jestli za další, v sobotu to bylo 20 000, takže během 2 dnů 10 000, během dalších 2 dnů víc než 20 000. Dneska jsem to neměla ještě čas si přečíst ty noviny, takže ke dnešnímu dny stav nevím, ale samozřejmě je tam obrovský zájem, opravdu podepisujou lidi, kolikrát mě třeba i napíšou, že byli třeba za těch 5 hvězd, jo, a který prostě řeknou, ne, my souhlasíme prostě s tím, jak pracuje Matteo Salvini, a tak jako ještě, abych jako fakt jim věřila, tak mi i to poslali, jako abych viděla, jo, fotku toho mailu, že ho odeslali, ne jenom toho štítku, že jo. Takže jako opravdu těch lidí je opravdu hrozně, a už i na tom ty oponenti začali hledat nějaký chyby a nazvali Salviniho sexistou, protože řekli, že je tam většina podpisů od žen. Aha, takže to je špatný. Ano. Už opravdu nevědě, co by, že? Takže pánové, je to na vás. Zvyšte si skóre. Tak to je dobrý. No tak my musíme ještě říct, že samozřejmě Matteo Salvini podporují i takový lidé, jako je Gianni Alemano, což byl starosta Říma, ano. A nebo také šéf Evropského parlamentu, ku podivu Antonio Tajani, se také postavil za Salviniho a prohlásil, že je nemoudré jeho stíhání. Ano, je to pravda. Dokonce jsem slyšela i několik jiných soudců, kteří dokonce udělali i třeba videosprávu s tím, že opravdu to není na místě, protože ten člověk vykonává vlastně svoji práci, za kterou zaprvé byl zvolen, a vůbec se ničím, když se to vezme, opravdu neprovinil, protože tak, jak už jsem hned na začátku vysvětlovala, ty lidi na té lodi do té Katánie se nevraceli z nějaký dovolený v Orientu, nebo nebyli na nějaký výletní lodi a najednou prostě jim byl odepřen vstup na pevninu. Ty lidi prostě přijeli nelegálním způsobem, a to znamená, že ta loď, na který měli veškeré zajištěné potřeby, byla prakticky tak, jako kdyby byli kdekoliv v nějakém identifikačním středisku. Je tady zřejmý záměr a podle mě v tom jede celá Evropská unie, včetně, jak jsem říkala, těch neziskovek, které jsou podporovány právě jak přímo teda z Evropské unie, tak od takových lidí, jako je Sereš a podobně. Tady je jasný záměr na ničení Evropy a myslím si, že spoustě lidí to došlo. No samozřejmě. A nejvíc to asi došlo těm neziskovkám, protože Salvini jim utnul, jak se říká, tipec. Salvini totiž, to až nevím, jestli to proběhlo médiem, a já jsem to snad, myslím, říkala i psala někde, tu kvótu 35 euro, co dostávala neziskovka denně na jednoho člověka, aby se o něj postarala, snížil o 15 euro. A těch 15 euro, které byly vlastně vyčleněny bývalou vládou, už že to bylo, jo, ten fond prostě, že to bylo zařízený, tak těch 15 euro, ten rozdíl přesunul na účet pro pomoc invalidům a rodinám, který se dostali do nesnází, prostě pro italské občany. Ano. Jo, takže chudák prostě to teda jako se asi dopustil opravdu teda velkého zločinu, jak to tak vypadá. No samozřejmě
to mluvím jako v ironii, ale jako bez ironie tady můžu potvrdit, že spousta těch neziskovek to neunesla a jejich srdce prostě nevydrželo ten nával té dobromilnosti, kterou měli prokázat bez vysokých výdělků a prostě zanechali nebo zavřeli svá centra. Nechtěli podporovat lidi v nouzi. No prostě opravdu fakt jako bez těch obrovských peněz ta dobromilnost nějak nefunguje. Jak to teda dopadlo pak nakonec s těmi imigranty z té lodi Dičoty, s tím zbytkem? Dopadlo to tak, že je má ta církev, rozvozila je různě po Itálii, po skupinkách a tam se o ně lásky plně stará. Ano. Tak uvidíme ty výsledky té péče, jestli to budou také zase rozbité sochy v kostelích a podobně, ničení křesťanských symbolů. Já jsem se chtěl zeptat, jakou podporu má Matteo Salvini u mladých lidí, jestli to roste, anebo jestli tam teda ta velká skupina těch sluníčkářů jako u nás? Samozřejmě velká skupina sluníčkářů existuje, v Itálii existuje obrovská síť sociálních center, což je vlastně to samé, ale roste samozřejmě i roste počet mladých lidí, je opravdu hodně mladých lidí, který naštěstí mají ty rodiče, který to těm dětem, který jim to vysvětlej, který je nenechají prostě, aby jim někdo vymýval mozky a aby prostě za nějakou odměnu malou se nechali tamhle vtáhnout na nějaký demonstrace a měli z toho srandu, že jo, protože jako o nic jiného vlastně nejde. Jo? To je stejný problém. Ne, opravdu těch mladých lidí hodně je. Chci říct ještě teda k tomu, že třeba ta Lega má i svoji mládežnickou skupinu vyloženě oficiální, Giovanni Padani, a opravdu ta angažovanost je opravdu obrovská. Ono tomu napomáhá vlastně i ta věc, že tam máte kolik? 700 tisíc migrantů? No, 700 tisíc migrantů jich přijelo za tyhle ty poslední roky vlastně týhletý krize. No. Takže vlastně ti mladí lidé to vidí na těch ulicích. Není to jako u nás, že vlastně jich tady máme sice taky poměrně dost, ale oproti Itálii je to ještě přece jenom zlomek, takže no, ta osobní zkušenost je tam větší. Samozřejmě. Moniko, ale já jsem se doslechla, dočetla, že se zakládají nové strany. Jedna dokonce má takový zajímavý název, skoro mě to téměř až upoutalo na lůžko, syfilis. No, tak tady se dostáváme vlastně k té epizodě, pořád zpátky se vracíme k tomu dni, kdy se sešel Matteo Salvini s Orbánem. To teda jako nesl i špatně, velice špatně to nesl i Conte, který teda tam měl o zábavu postaráno teda s panem Babišem, že jo, zrovna ano, ten den. Ano. Takže ten jako s Contem nebyl a jako velice špatně to teda nesl a vyčetl Matteovi Salvinimu, že jako není přece on ta instituce, která by měla jednat s takovýmhle člověkem, jako je Orbán. Nicméně to si vyříkali, ale to není hlavní, to není ta hlavní věc, ale to se samozřejmě nikdy nenapsalo, že jo? Takže ta informace navíc. Co se týče vlastně dejme tomu teda levice italský a sluníčkářů a sociálních center, tak ty zorganizovali v Miláně manifestaci
proti Salvinimu a Orbánovi, takže zase prostě tam vlály rudé vlajky těch syndikátů. Potom se to tam jakoby stmavlo chvilkama, protože tam samozřejmě do toho jako naverbovali i migranty z Afriky, řekli jim, co mají říkat, křičet, anebo jim tam dali do ruky nějaký heslo a ty tam s tím mávali a prostě jo, no a všemu tomuhle tomu, nebo všechny tyhle ty akce proti Salvinimu nejvíce se dá říct podporuje bývalá předsedkyně sněmovny, italské sněmovny Laura Boldrini. No a teď se rozletělo tiskem, to se zase doneslo ke mně, že Matteo Salvini s Orbánem se jakoby spojují proti demokratům, jo? Že udělají prostě sílu obrovskou proti demokratům. No tak samozřejmě nebudeme nazývat to, co se tam dělo jako demokratickou manifestaci, nebo vůbec je jako demokraty, že jo? Pod tímhle slovem víme moc dobře, všichni se skrývá něco jiného. Oni si můžou říkat, dejme tomu progresisti, asi ano. Tak, jo. To no, je zajímavé slovo. Ano, a jelikož prostě ta bývalá levice hodlá pokračovat v té ano. své politice, jak tak, se kterou prohrála, ano. A není schopná se nějakým způsobem obnovit nebo evolvovat, prostě nějaká evoluce, nějaká myšlenka, že jo, změnil se prostě prostředí, změnilo se všechno, tak se musí prostě nějakým způsobem taky přizpůsobit. Ne. Jediná věc, kterou oni jsou schopní udělat, je změnit si jméno. A na to přišla právě naše milovaná Laura Boldrini, která vyzvala na svým twitterovém účtu všechny strany levicového zaměření a jejich příznivců, aby se vzdali svých symbolů a šli prostě proti pravici do evropských voleb pod jedním symbolem jejich, toho jména, vlastně, který ona vymyslela nebo navrhla, akronym právě zní tak jako zkratka, která se používá přesně jakoby právě pro ten syfilis, když teda o tom, když se to budou poslouchat lékaři a nebo zdravotníci, zdravotní sestřičky, tak je to LUE, ta zkratka. A dokonce ve slovníku, naučném slovníku, tam je ten význam i jako mor, a prostě onemocnění mor. A mluví se obrazně i v tom smyslu vlastně jako prostě o zoufalcích a dalších kalamitách. Jo, takže když si to tak vezmeme, tak to jako zase Boldrini jako vymyslela dobře, protože to přesně jako na ní sedí. A samozřejmě Salvini nemohl nekomentovat tuto událost, tuto s Boldrininou ideu s tím, že vlastně jen tak dál, jo, prostě to, protože cokoliv totiž oni řeknou, tak to všechno je plus pro nás. Cokoliv oni vymyslejí, tak nám to dává prostě body, jo. Takže my jsme prostě na nějakých pomalu 40%. A je to kontraproduktivní. Je to, no, takže jako my jí fandíme, ať ještě dál jako Čeče. Něco vymyslí dalšího. Jo, prostě. Tak přeloženo je to totální paralýza. No. Tak doufám, že jim to vyjde. Ano. Asi takhle. Ale chtěla jsem se ještě zeptat, vy jste měli teďka takové setkání, ty jsi se setkala se Salvinim, s Mattem Salvinim, viděli jsme krásné fotky, selfiečka a tak dále, bylo to opravdu pěkné fotky, pěkné setkání. Co tam vlastně, o co tam šlo? Tak Matteo Salvini jako každý rok přijel na slavnosti Legii v Konselve
což je městečko kousek od mého bydliště v Itálii, a je to tradiční vlastně veletrh, který trvá několik dní. Je to pořádané městem, jejíž starosta je taky z Legii, takže nebyl problém. Takže nebyl žádný problém, je tam obrovský stán, kde teda jako je, jak už bývá na těch různých festivalech, i taková ta polní kuchyně, dá se říct, že jo, kde se člověk teda potom objednává jídlo, takže se tam i jí, a je tam vlastně pódium a střídají se tam během těch dní různý přední, vlastně v tom našem stanu nebo pavilonu udělaný teda ze stanu, jako různý politici, přední politici, samozřejmě i guvernér Veneta, že jo, Luca Zaia, různý další politici, kteří se angažují u té Legii, takže je to velice plný, prostě opravdu těch posluchačů, ty lidi, kteří se na to konzerve jako těší, i jo, je tam účast, samozřejmě účast teda Matea Salviniho, ta prostě jako tam se tlačilo nějakých 3000 lidí na tom kousíčku prostě. A to lidi, je na nějakém stadionu nebo? Ne, je to vyloženě v parku městském. Parku, kde jsou různý pavilony a různý prezentace, že jo, i různých třeba výrobců, že jo, místních, anebo, jo, je to vyloženě takový veletrh všeho možného, plus je tam vlastně teda tenhleta oslavy tý Legii. No, musím říct, že tenhle ten rok, ta ostraha byla o hodně ostřejší než jindy. Opravdu se chodilo, jako byli jsme zkontrolovaní, byli jsme nanálepkovaní, měli jsme každý nálepku, jako kdo teda prošel tou kontrolou, a Matteo Salvini samozřejmě byl naprosto skvělej, takže samozřejmě umožnil svým fanouškům, ty, kteří jsou vevnitř, aby si s ním udělali tu fotku. Bohužel nebylo vzhledem tomu, že opravdu jako těch lidí bylo maximálně, nebyl čas moc s ním v tuto chvíli diskutovat, ale podali jsme si ruku, opravdu zmáčknul mi, řekla jsem mu, informovala jsem ho o tom, že i v rádiu, i na Facebooku propagujeme jeho petici, že sbíráme prostě na něj ty podpisy, jako poděkoval, opravdu si toho váží, a no a pak už jsme se teda na tu fotku pěkně přitulili, jako no, vždycky. Jako vždycky. A já musím potvrdit, tak že přece jenom, že jo, nejsem mu osoba neznámá, takže a ono tam bylo na těch lidech vidět takové nadšení. Je, to je tak strašně, jako každé setkání s tímhle člověkem vás nabije. Vás nabije energií a chutí, ale jako i právě, jo, tím uvědoměním, že něco opravdu může být lépe, jo. Dávám prostě tu naději a vy prostě jste opravdu plní ty energie a chuti se angažovat a dělat. A ta důvěra tam je naprosto. Jako dneska, kdyby opravdu tomu Salvinimu chtěli nějakým způsobem, že jo, uškodit opravdu, a třeba, já nevím, chtěli ho i dát třeba do vězení, nebo tak, jako věřte tomu, že jako ty lidi povstanou. Ano. Jo, no, jako nenecháme ho. Určitě ho nenecháme, aby mu někdo něco jako udělal, nebo ho nějakým způsobem chtěli jako znemožnit, jako nedáme ho. Je nás strašně moc a ty druzí to vědí. Je to vynikající a tady by to bylo potřeba taky. Sice Česká republika ještě není v takovém stavu jako Itálie. Není tady tolik migrantů, to údajně se říká 12, ale zkuste si jít na Václavák nebo někde po Praze, nebo někde na nádraží, kdekoliv prostě narazíte na ty zafačované, zahadrované lidi, ženský a fousatý chlapy.
tak nevím, na co Česká republika čeká. Tady je také subjekt, který je potřeba podpořit a který drží slovo a řídí se programem, nikdy z něj neslevil, a to mluvím o SPD Tomio Okamurovi. Myslím si, že by si také Tomio zasloužil takovouhle podporu a že ta naděje pro Českou republiku by byla mnohem větší, než důvěřovat někomu, komu vlastně nemůžete věřit, protože za týden řekne úplně něco jiného. Nehledě na to, připomínáme, že Tomio Okamura z SPD má vlastně za sebou tuto celou mezinárodní frakci, ano. I toho Matea Salviniho, a je to prakticky jediná strana, která má takhle silnou za mezinárodní podporu, která prostě má opravdu, všichni mají podobný program, mají stejnou linii a nikdo z nich právě nesleví a nebo neuhne z té linie, která byla prezentována lidem, a jako jsou to všechno věci, které se dají splnit. Hlavně, jo. Určitě. Na jaře nás čekají volby do Europarlamentu. A trošku je to asi černá můra pro stávající garnituru v Evropském parlamentu, protože dočetla jsem se, že je možné, že by i ti euroskeptici tam mohli mít až 60%. A to by byla bomba. Takže černá můra. Co bude? No, já jako si myslím, že opravdu, jak se dostaneme na ty volby do toho Europarlamentu, tak tam budou prostě jenom dvě skupení proti sobě, ty proimigrantští eurohujeři, ano. A potom všichni ostatní vlastenci, nebo jak je nazvat ty lidi celkem. No a mohla bych říct ještě jednu zprávu, která je novinka, která je nová. Já jsem ve spojení s koordinátorem Ligy ve světě, protože se formuje Liga ve světě. To znamená, že i v různých státech, jako Česká republika nebo Polsko, kdekoliv, se dávají dohromady sekce Ligy, kde teda kam se můžou přihlásit Italové, kteří mají trvalý pobyt například tady v České republice. Takže pracujeme na tom, jsem ve spojení s těma lidma, kteří to mají na starost a s člověkem, který to koordinuje. Takže budeme informovat a jsme stále silnější. To je určitě dobře, protože těch Italů tady je spousta. Vzhledem k tomu, že pracovních příležitostí, tak jak si o tom mluvila, v Itálii skutečně je málo. Tam je obrovská nezaměstnanost. Ano. Takže spousta Italů odchází do zahraničí. Proč je nepodchytit tak, aby věděli, o co vlastně se jedná, aby byli ve obraze a aby se mohli angažovat? Ano, přesně tak. A aby mohli být také například svědky jiných realit, který třeba by mohli dát nějaký nápad i k něčemu nebo nějakému systému třeba lepšímu, který by se dal zavést i v Itálii. Proč ne? Jasně, pokud by to bylo ku prospěchu, ano. Tak jsou vítáni. Takže my pomalinku jsme dospěli do konečné fáze první části našeho pořadu. Dáme si malou přestávku. Martin pustí nějaké italské skladby, aby to bylo stylové, a my se za 4 hodinky vrátíme. Těšíme se na vás, vážení a milí posluchači, za 15 minut. Mějte se fajn a zatím naschle. Tak, hezký večer, vážení posluchači. Posloucháte Svobodné rádio a dnešním hostem je blogérka z Itálie Monika Piloni. Já bych pozdravil ještě taky ve studiu naší hlavní moderátorku Soňu Zikmundovou. Krásný večer. Také přeji krásný večer.
Takže jsme tady zpátky, vážení a milí posluchači. Já jsem se chtěla zeptat, Moniko, bavili jsme se o imigrantech z lodi Dichoty, jak vlastně oni, teda dál to pokračuje takhle, jak oni se začleňují mezi zřejmě řeholníky, nebo co s nimi v těch diecézích nakonec dělají, pracují tam, nebo jak vlastně to vypadá, ta následná integrace. Tak co se týče jejich pobytu v těch centrech, které jsou vlastně obsluhovány nebo patří pod církev, tak oni tam vlastně čekají na to, jak se posoudí vlastně ta jejich situace. Oni budou samozřejmě žádat o azyl a tak dále. No a zatím v období vlastně, když je čekatel o azyl, tak nemá povinnost se nijak angažovat jakoby pracovně, jo? Takže tam budou asi zřejmě odpočívat. Ale poslední zpráva ze dneška zase potvrzuje, že prostě tohleto globální smysl pro příjem kohokoliv nefunguje. Jelikož z těch 144, které se rozdělily mezi církevníky, nebo jak bych to řekla, mezi jednotlivá střediska, které řídí církev, tak 40 už jich uteklo. Tak to je hezké, tak kde budou čekat teda na to, jestli jim azyl bude dána či ne? No, 40 z těch 144 migrantů, nebylo to ty děti, jo, prosím tě. To byly ty dospělí, tak utekli. Je to náhoda, nebo to není náhoda, zrovna teda to bylo středisko, které měli na starost jezuité. No tak, když to tak, právě Bergoglio je jezuita. Jaké složení uprchlíků, kteří se dostali do Itálie, jaká je tam skladba vlastně národností? No tak jako třeba zrovna na té lodi právě bylo hodně Eritrejců, který teda nejsou muslimové, tak proto si je mezi sebou, že jo, jako si to takhle prostě nějakým způsobem rozdělili, s tím, že samozřejmě pro tu církev není problém, že jo, si vzít i teda muslimy. Nicméně ještě teda k těm utečencům, který teda k těm 40, kterým prostě jako zvedli kotvy, tak oni je samozřejmě místo toho, aby teda nějakým způsobem teda měli obavy nebo něco, protože se nám tamhle někde toulá 40 lidí, o kterých nevíme, který samozřejmě byli i zasvrabený, že jo? A který prostě nevíme, co dál mají a kdo jsou a co kde dělali a pomalu prakticky ani jak se jmenujou, protože přijíždí samozřejmě bez dokladů, tak oni je prosím pěkně ještě se je zastávají, protože třeba například právě Don, nebo jak by se to dalo říct, otec vlastně, otec vlastně Camilo Ripamonti, to je jakoby prezident nebo vedoucí centra vlastně, nebo toho střediska Astali se jmenuje, řekl, že jestliže teda těch 40 nelegálních migrantů uteklo, tak k tomu jistě měli své důvody. Asi byli organizováni někde. No, tak oni... Oni, že by utíkali někam do nějakých polí, nebo no, někam tak, to asi sotva. Tak tomu tak je asi to nikdo organizovaný nebude. Zločin, akorát to potvrzuje. Tomu nikdo nebude věřit, že utečou jen tak všichni, kdo sem přijedou, se tak nějakým způsobem podle toho, když jsou ty, který udávají ty druhý, dovídáme, že vědí většinou, u koho se kde hlásit. Ale ty tady máš statistiku. Ano. Jak vypadá vlastně ta skladba těch imigrantů,
kteří pronikli do Itálie. Mm-hmm. Já tady mám při ruce náhodou statistiku, která teda je k 27.8.2018, to znamená, že jsou v tom teda i, že je v tom i ta loď Dičoty, kdy teda bylo 19.761 nelegálních migrantů, který připluli, protože to jsou opravdu jenom ty, který připluli od vlastně 1. ledna 2018. No, takže to číslo bylo v té době 19.761 a nejvyšší zastoupení uprchlíků z války a z hladomoru je, prosím pěkně, Tunis. To je opravdu zajímavé. Ano. To jsme netušili. A naše lidé tam jezdí na dovolenou, jak je to ne, možné? Ne, vůbec nic nechápou. Vůbec nic nechápou, tam přece jsou, to jsou přece uprchlíci, že jo. V Tunisu zuří válka a já nevím co všechno, takže prostě tady máme od začátku roku 3718 Tunisanů, potom po nich jsou teda, následují Eritrejci, je tady Sudán, Nigérie, Pákistán, jo, Pákistánec prostě nasedne na letadlo, přiletí do Libie a tam se naloží na loď. No. Máme tady Irák, no a dál je tady zastoupení asi 1000 teda z pobřeží Slonoviny, Mali a máme tady i asi 640 Alžířanů, to je ten samý, ne, 840 Alžířanů, to je ten samý případ té kruté války, že co si budeme povídat. No, Guinea a tak dále, jo. Takže to je jenom prostě tak, jako pro, to jsou prosím pěkně data z ministerstva vnitra, to jsou vyloženě oficiální data, který ministerstvo vnitra vydalo na svém serveru. Ale my víme, že ty země, jako třeba Alžír nebo Tunis, to jsou země bezpečné. Takže oni přicházejí z těchto bezpečných zemí a jsou na úřadech vedeni jako chudáci, kteří trpí pod kmutou válek. Ano. To je zoufalé. A jak jsem tak slyšela, tak opravdu cesty imigrantů jsou moc zajímavé. Škoda mluvit, ale téměř nevyspytatelné, jak by jeden řekl. Takže je to opravdu zajímavé. To jsem se chtěla zeptat, Moniko. Přece jenom ten příliv imigrantů do Itálie ustal, se dá říci. Co zatím je, že libyjské stráže tak jako dobře hlídají a nepropustí nikoho, že si to ohlídají. Co zatím je, povídej? No tak kdybych byla papež, tak řeknu zázrak. ano, to tak skoro vypadá. No, ale najednou to jde, no, jak je to možné? No samozřejmě, Itálie vycvičila pobřežní hlídku libyjskou, zajistila jim lodě a veškeré, že jo, dokonce jim do toho i dala benzín. A takže je tam samozřejmě přítomen stále školitel a takže ta pobřežní hlídka z Libie prostě odchytává ty čluny, které pašeráci vypouští na moře. Teďkonc nedávno jich chytila, já nevím, okolo 260-270 lidí, který teda zachránila, protože oni ty pašeráci, ty lidi pošlou s tím člunem na vodu a samozřejmě tam nemají žádný zásoby paliva a jsou to přetížený čluny a nemají tam prakticky nic, ty tam prostě musí čekat, no a teď v tuto chvíli, to možná nevíš, protože to jsem ti neřekla, v tuto chvíli na moři není absolutně žádná neziskovková loď, která by je nabírala. Takže oni by byli opravdu ponecháni svýmu osudu. Takže libyská stráž je zachránila a to dělá, koná už teda delší dobu. A proto tady vidíme ten výsledek, že to najednou jde.
samozřejmě to nedělá zadarmo, protože když je nějaká kooperace, že jo, takže prostě někdo, každý do toho musí prostě něco dát, Libie do toho dá lidi a Itálie třeba ty lodě a instruktory a další. Takže když se chce prostě, tak to jde. Tak a máme... Ano, Martine. Mikrofon. Tak, máme tady dotaz od našeho kolegy Lubomíra Emuta. Jak se dívá Liga na fungování NATO a nebezpečí z Ruska? Tak to je takový dotaz mimo migraci, takže prosím. No tak Liga určitě žádný nebezpečí z Ruska nevidí. To je jako naprosto, já to můžu jako naprosto jistě říct, protože Matteo Salvini dokonce byl několikrát v Moskvě a byl tam kvůli tomu, že potom, co se udělalo embargo, tak tisíce italských občanů, který dováželi zeleninu, ovoce do Ruska, tak přišlo vyloženě, když na buben, protože jelikož měli samozřejmě ty smlouvy s tím Ruskem vysoké, tak neměli žádné jiné klienty nasmlouvaný a ty rodiny prostě přišly vyloženě jako do bídy, jo? Protože přišli o živobytí, takže ten tam přišel, takže Salvini se snažil prostě vyjednat nějaký podmínky, aby se prostě dalo obchodovat a tak dále a nebylo to kvůli tomu, aby tam prostě vyjednával nějaký komploty anebo si jel třeba pro vejplatu, že jo, jak taky Sereš řekl, že samozřejmě. Podle něj Salviniho ligu financuje Putin. Podle že jo. Sebe soudím tebe, ale fakt, že Salvini prohlásil, že sankce proti Rusku jsou nesmyslné a obracejí se právě proti Itálii. Ano. Tak, máme tady telefon, já ho zvednu. Slyšíme se, kdo pak nám volá Svobodné rádio. Dobrý večer, Pepa ze Severu. Ahoj Pepo, tak povídej, jaký máš dotaz? V první řadě chci pozdravit posluchače Svobodného rádia, kteří drží s námi. A potom paní Moniku Piloni. Vážím si týhletý návštěvy ve Svobodném rádiu. Zdravím Sluníčku. Děkujeme. Já musím takhle uvítat, protože opravdu tady to je srdcovka. Já nechci ani pokládat žádnou otázku, chci jenom říct, že jsem viděl třeba to uvítání Matea na tom úžasném stadionu a jenom mě prostě zarazilo, jak u vás v Itálii funguje bezpečnost. Jo. Tam jde člověk na pódium a má ten ohradník, jo, jak se tomu říká, nebo něco, jo, z těch reklam a tak dále. A je tam čistý prostor před vámi. A stačilo k tomu, řeknu, nevím, nechci přehánět, pár policistů. Ale u nás by to bylo pod pódiem a pod tím pódiem 150 nebo 300 těžkooděnců, ale úplně k ničemu. Jenom za tu byrokracii a za tu byrokracii, která vlastně vládne té Evropské unii. Mm-hmm. A já chci jenom poděkovat, opravdu chci poděkovat, chci mě pokládat otázky, krásně se to poslouchá Fandi Mateu a držme si Itálii, protože jsme všichni táhneme za jeden pro vás. Děkujeme. Díky moc. Máme tam někoho dalšího, nebo k tomu můžu něco říct? Ještě samozřejmě můžu k tomu říct něco. Ano, jedná se to vlastně, co se týče těch policistů, to je informace taková, víte co, ona Liga, Salvini s Ligou a podporuje velice policisty, bojuje za jejich zlepšení podmínek, a opravdu, že ty podmínky oni tam nemají speciálně, teda za to minulý období tam neměli vůbec jako lehký, jo, to měli dokonce třeba i plesnivý helmy, jo, ano, nebo tak. Ano. Jo, takže ten prostě Matteo Salvini se vždycky za ně velice bral za policisty, protože si uvědomujeme, že to jsou lidé, kteří prostě nasadí své životy za nás.
A jestliže my teda nebudeme mít prostě ty policisty, tak kdo nás bude chránit? Jo, to je potřeba si uvědomit, že není potřeba si dělat z policie nepřátelé. Liga nemá v policii nepřátelé. Dokonce právě, jak tady bylo vzpomenuto, na ty manifestace nebo na to poslechnout si Matea Salviniho chodí rodiny s malýma dětma. Tam vidíte tatínka, jak má prostě děcko na ramenou, jo, malý třeba i dvouletý. Jo. Prostě naše akce jsou naprosto bezpečný, protože když my tam přicházíme, máme to zorganizovaný, že třeba když byl náměstí třeba v Miláně, tak prostě od autobusů, který přijížděli z celé Itálie, tak tam prostě opravdu ten kordon těch policistů byl, aby nás separovali od těch antifáků, který tam vždycky se sjedou, který nás chtějí napadnout a nikdy se nestalo, ano, a nikdy se nestalo, že by se k nám někdo dostal. Ty lidi nás bránějí svým tělem a my si toho vážíme a dokonce můžete vidět, jak oni tam vám vyloženě fakt dělají uličku, vy procházíte uličkou těch agentů, že jo, a oni k vám opravdu nikoho nepustí, takže když je to třeba v létě, tak to vidíte běžně, že jim dáváme i vodu, viď, když oni se odtamtud nemůžou hnout, tak jim třeba i děkujeme, jo, to vidíte úplně, že oni fakt jako tam nestojí, jenom prostě jako, že musí, jo, oni vědí, že pro ně něco taky uděláme, že je to i jejich budoucnost. Vlastně. Ale jak je to s bezpečností třeba ve městě, kde vyloženě se nic nekoná? Já se zmíním teď o Ferraře, kde si natáčela to, jak to okolí kolem nádraží vypadá. Bylo to poměrně dosti zarážející. Já jsem měla strach o tebe, Moniko, protože ty jsi se vystavila... To byl live, ano, to byl přímý přenos. A ty jsi se vystavila skutečně nebezpečí. A když jsem viděla, jak to vypadá, jak vypadají ti lidé, kolik jich tam bylo, oni tam byli pouze teda černí, podotýkám, tak mi zatrnulo, protože Monika je velmi odvážná a myslím si, že ne každý by dokázal udělat to, co udělala ona, a sice, že ta místa natáčela a v podstatě i k tomu promlouvala. Jak jí si měla ty pocit? My jsme tě tam psali, aby si dávala pozor. A drželi jsme palce, aby to dobře dopadlo. Já jsem dělala zaujatého turistu, držela jsem ten telefon a četla jsem tam názvy všech možných značek, označení prostě a šipek k nějakým těm turistickým cílům, aby teda jako když na mě tam tak koukali nevrle, protože oni samozřejmě nechtěli, že jo, nechtějí, aby byli foceni nebo natáčeni, jo, tak když mě tam prostě provrtávali těma laserovýma jako očima, tak já tam prostě ještě četla vlastně názvy, že jo, těch míst turistických, ale přitom jako jsem se snažila mezi tím jsem tam jako, že on tak v předpokládám, že ještě česky se nenaučili, takže v té češtině jsem to komentovala. Takže nerozuměli. Byli tam lidi, kteří číhali vyloženě a kteří mě i sledovali. Dokonce, když jsem obešla ten blok, tak tam byli na dětském hřišti, že jo, ty vlastně prodavači drog a měli tam svou, to jsem potom na to přišla taky, hlídku úplně mimo, který dělal jakože nic a ten za mnou celou dobu pak šel. Ano. Takže tam už jsem chvilkama opravdu jako měla stáhnutou, se říct, jo. Už jsem byla podezřelá a musela jsem toho nechat, ale teda to, co mě zarazilo, že jsem nečekala, jako je jsem tam čekala, ale nečekala jsem opravdu tak strašně zašpiněnou fekáliema a počúranou prostě, já to snažím říct nějak jako čpící podloubí prostě, to, tam se nedalo jít, to bylo jako, když by mě prostě jeden z nich držel pod krkem celou dobu, když jsem to procházela. To bylo opravdu neskutečné, no. Oni se tam prostě na různých místech v Itálii ještě i mezi sebou ty prodejci drog vlastně vyřizují účty, že jo, teďkon zase bylo nedávno, že tam prostě zabili jednoho svého nějakého soukmenovce, jo, prostě zase, to je prostě válka vyloženě i mezi nima, válka gangů, prostě jde o prachy vždycky, no, takhle. Já jsem se chtěl zeptat, takže vlastně italská mafie
Jde jenom o peníze a nedrží moc s obyvatelem. Italská mafie v tom jede od začátku, která si ty lidi i objednává a sama přispívá tomu, aby ty lidi tam jezdili, protože oni dneska vlastně pro ně dělají právě ty pushery, oni pro ně dělají ty prodavače drog, anebo jim pasou prostě slečny prodejné, abych slušně teda, a nebo potom takový ty, co prošli tím výcvikem tvrdším, protože mezi nima jsou samozřejmě vycvičený lidi, tak ty potom dělají třeba hlídače, stráž, ozbrojenou stráž, jejich sídel a jejich, a nebo potom ještě mají takový ty, který se nehodí na nic jiného, než aby dělali ty otroky. Jo, to oni jsou vyloženě lidi, který oni si objednají, seberou prostě, který nejsou nějak inteligentně nebo navýše, nebo nejsou nějak vycvičený, prostě ty tam musí pro ně makat prakticky na těch polích a tyhle ty další je hlídají. No, jako bohužel. Ano, je to novodobé otroctví. Je to smutné, ale takový ty jako otázky, jak to, že se ta mafie nezjedná prostě na svém teritoriu, prostě klid, no, tak nezjednala, protože v tom vlastně od začátku jela sama. Tak je přizpůsobivá situace okamžitě. Využila to ve svůj prospěch. Proč by byla proti tomu, když takhle vlastně z toho má peníze? No samozřejmě, protože ono mimo jiné taky na těch lodích, který přijížděli různě, jo, tak jako tam nebyly jenom ty lidi, že jo, ale tam byly jako samozřejmě drogy a zbraně. Že jo. To se na to přišlo záhy, speciálně teda z Alžíru, ta krátká cesta na těch rychlejch malých lodičkách, co jenom po skupinkách jezdí do Itálie, takže to jsem taky dokumentoval. Měli jsme tu posluchače, já bych ho vyzval ještě teda, aby nám zavolal, pakliže chce a může položit dotaz, protože jsem chtěl nechat Moniku domluvit, takže jestli chcete, pane posluchači nebo paní posluchačko, položit dotaz, tak můžete, my vám to zodpovíme. Jo, tak to je škoda, to jsem si nevšimla, že někdo zavolal, jinak bych se třeba i přerušila. Ono, je to, ono přerušit nejeli, no. Myšlenku je takové špatné, ale to nevadí. Takže Moniko, Libie se angažovala v tom, že tedy zadržuje ty migranty, zachraňuje je a odváží je zpátky teda do Libie nebo do některých jiných zemí, nebo jak je s nima potom tam nakládá? No potom protože, samozřejmě do Libie, že jo, zpátky. Protože tam bylo některými těmi pravdoláskaři nebo těmi promigrantskými uskupeními bylo jako oponováno, že oni tam jsou vlastně jako otroci, že tam s nimi velice špatně zacházeno, ale já se domnívám, že v těch zemích, odkud přišli, pokud by se korporace, které využívají tady ty země, tak kdyby se starali aspoň trošku o ty lidi, tak by neutíkali o tamtoť. Takže korporace, vidím, jako, že také je jeden z důvodů, proč ty lidé odtamtud odcházejí. Mm-hmm. Protože se rabují jejich bohaté země a právě na nich parazitují, na těchto zemí ty různé konglomeráty a tak dále. A právě globalisté. A pak se dostaneme k té měně, vlastně, která se vrací zase do té Francie, že jo, kterou vlastně oni musí používat povinně. Tohle je velice zajímavá věc, tu si zmiňovala. Kolik zemí vlastně Francie využívá? 14 zemí. Který bez Francie nemůžou prodat kakao nikomu. Ano. Takže třeba máme kakao. Telefon, já bych ho zvednul. A... No to je přímo státní terorismus. Ano. Slyšíme se, Svobodné rádio, kdo pak nám volá? Dobrý večer, posluchač Pavel České Budějovice, zdravím. Dobrý večer. Zdravím. Všechny. Taky dobrý večer. Já jsem se chtěl zeptat na takovou věc. V současné době třeba v Německu se docela probírají teďpon statistiky migrantů. Já se chci zeptat, jestli tohle samý existuje už i v Itálii, protože teď, jak tam nastoupil Salvini, tak předpokládám, že si ty statistiky nějakým způsobem opatřuje a jestli to zveřejňuje. Pak ještě se chci... Já vás přeruším, prosím, ještě zopakujte, jaké statistiky, ono totiž to bylo přerušené.
kriminality. Jo, dobře, děkujeme, ano. Můžete pokračovat. Jo. Pak ještě na jaký je postoj v současné době křesťanská církev a Salvini. Mimochodem jsem slyšel, že křesťanská církev stále přijímá ty migranty. A pak v poslední jsem slyšel, nebo dočet jsem se dneska, že v Anglii je nějaký džihadista, který v Africe vyvražďoval celý vesnice a nyní bere v Anglii veselé dávky a je vysmátej. Tak se chci tady, jestli nějaký takový lidi jsou i v Itálii a jestli se to vůbec eviduje. Jo, děkuju moc krát za odpověď. Naschledanou. Mějte se hezky, ano, samozřejmě, co se týče kriminality, tak jsou... Má určitě jako záznamy jsou, existují. Já ještě, abych nezapomněla, k tomu dodám, že prakticky lidi typu od té doby, co teda je Salvini vlastně ministrem vnitra, tak vlastně je domluveno s Tunisem, že každý týden přijme zpátky 80 svých teda nelegálních migrantů. Občanů, že jo, který teda nelegálně se tam jako dostali a chtěli tam teda nějakým způsobem být. A co se týče různých žihadistů, když se přijde na to, to už opravdu několik desítek taky poslal zpátky domů do Egypta, do Tunisu, do jiných zemí, jako je třeba, myslím, Alžír. Tak poslal zpátky, když se přišlo na to, že třeba ve vězení tam přišel na žihadista dělat nábor, tak jako je poslal letadlem hned domů. Jo, takže... Tak samozřejmě žihadisté se snaží i verbovat ty imigranty, aby šli bojovat za Islámský stát. Že? Tak to si vememe. Takže nevememe telefon, protože... Já samozřejmě... Vlastně ty témata, které zmiňoval... Mluvili. Takže hezký večer, kdo pak nám volá? Dobrý večer, tady Josef z Moravy. Mohu potom... Ano, můžete mluvit rovnou. Můžu mluvit. Ano, jste ve vysílání. Já vás srdečně zdravím. A chtěl bych poprosit paní Moniku, protože ona se několikrát se zmínila o takzvané levici. A ta levice mi tak připadá, že to trošičku tak nějak vyznělo trochu tak pejorativně vůči teda Salvinimu. A já bych se chtěl zeptat, koho do té levice ona by zařadila. U nás je to zřejmé, u nás tam je komunistická strana Čech a Moravy a pak bývalá, ta už je zdiskreditovaná sociální demokracie, která už do levice nepadá, ale chtěl bych vědět, koho počítá do levice právě tam u vás v Itálii. Dobře, děkujeme. Já bych chtěl, prosím vás, mohu ještě něco dodat? Povídejte. Paní Moniko, já bych vás chtěl potom poprosit, až mi budete odpovídat, pokud se rozhodnete mi odpovědět, buďte tak moc hodná a šetřete tím slůvkem prostě. To vaše slůvko prostě, to se tam ozývá stále. Prosím vás pěkně, buďte tak moc hodná, vemte to trochu na vědomí, ať si nekazíte takovým projevem, tím prostě si kazíte perfektní výklad, perfektní názory, které podáváte nám, posluchačům. Děkujeme. Ono je to totiž, tady, že se mluví z patra, tak samozřejmě, že ale člověk z patra se mluví. Věci, to... Já to vysvětlím, já moc dobře vím, že to dělám a vysvětlím to. Budu, samozřejmě snažím se, jo, piluju, tak moc hodná, ale tak není moc to hned hodná. Tak jednoduchý, protože jak žijete v cizině, tak já prostě potřebuju
nějakým způsobem si ještě přeložit z té italštiny, kterou mám teď hlavně v hlavě, do češtiny. Některý slova tápu, hledám, jo. Takže pro mě to není jednoduchý. Včera jsem přiletěla, mluvila jsem 2 měsíce italsky a teď prostě kolikrát mi vypadne nějaký slovo a tak jako a tam... prostě. Tak tam řeknu prostě, protože si myslím, že to by bylo horší. To jsem taky na začátku pravda. Dělala. Ale slibuju, že se budu snažit to vypilovat. Vím o tom, uvědomuju si to, ale opravdu berte to tak ještě, nejsem zvyklá vyloženě moc dlouho, že jo, v tom rádiu mluvit, takže jsem ještě úplně jako na začátku, ale budu se samozřejmě snažit. Tak vidíte, že... Jsem rád, že jste se neurazila. Ne, absolutně. Někteří lidé říkají jako stále říkají jako a vy zase prostě, ale dobře. Tak prostě, Monika je skvělá, asi takhle. Tak děkujeme za zavolání. Tak mějte se skvěle. To je to správná kritika. Že se podíváme na tu levici. Naschledanou. Jo, levici. No, v Itálii, no tam, já jsem o tom vlastně na začátku mluvila, nějakým způsobem jsem poukázala a několikrát jsem vlastně opakovala italská levice, protože v Itálii veškerá levice je proimigrační. Samozřejmě tady některé složky, které třeba bychom řekli, že jsou v tom levicovém proudu nějak vyloženě pro imigraci neholdovali a neholdují. Já teda jako vím, že třeba co jsem se povídala třeba s někým od Zemanovcům, tak ty byli proti migrantům a ty bych třeba zrovna do té levice asi dala, i když ono to je tak dneska ta levice, ono brzo asi to označení levice, pravice pomine, no. Ono už je to úplně jinak trochu, ale jako pro mě je to opravdu v té Itálii naprosto to směrodatný, protože v té Itálii opravdu veškerá levice je proimigračně naladěná a nesplňuje vlastně ty požadavky, nebo i ústavu, když si to vezmeme, aby zajistila život lidem v bezpečí a poskytla jim práci, což je vlastně hned první článek ústavy. No, to se provinují proti právnímu státu. Ano. Ale konec konců tady ta levice, tak jak ji pán zmiňoval, tak my to také nazýváme, že jsou to neomarxisté. Mm-hmm. A mezi ně skutečně patří, ale i některá pravice. Jo? Ano, některá bohužel. Pravice se chová, když se podíváme na KDU, ČSL, tak v mnoha, jak bych řekl, ohledech je to neomarxistická strana taky. Takže levice, pravice se opravdu stírá, ale my podporujeme národní strany, pro národní strany, takhle přesně. Podporujeme vlastence. Všechny, kteří to myslí dobře s vlastním národem. A to je ta priorita, které se podřídí. Ne, že budou mít na prvním místě své ego, a říkat, já spasím někoho. Tady je jasný cíl a tomu je potřeba se podřídit. Asi takhle bych to viděla, Moniko. A Monika je báječná, protože včera ještě byla večer v letadle a já jsem s ní komunikovala nějakým způsobem a jsem skutečně velice ráda. Ono i to cestování po Praze a všechno, co předcházelo tomu, aby Monika tady mohla vystoupit, tak bylo docela náročné. Já jsem jí nesmírně vděčná a jsem moc ráda, že tady dneska s námi je. Tak, děkujeme moc krát. Zvednu další telefon. Hezký večer, Svobodné rádio, kdo pak nám volá? Dobrý večer, tady Petr Rousinov, už jsou ve vysílání. Jste ve vysílání, dobrý večer. Dobrý večer. Zdravím Moniku. Prosím vás, chtěl se zeptat, mám krátkou otázečku, nebo respektive dvě. Jak se Italové tváří na to, co se týká děje v Kamenici, by mě zajímalo. Jestli byste mohla jen tak něco říct. Saské a klidně můžete používat to pro, a klidně můžete používat to prostě, mě to vůbec nevadí. Jo? No, víte, co ona...
Ono to myslel pán dobře. Já vím. Jo. A ještě krátká otázka, jestli budete 13. října taky na srazu Svobodného rádio. To je všechno, nebudu zdržovat, děkuji moc, zatím naschledanou. Naschledanou. Moniko, jsi pozvaná, pokud bys tady byla, tak 13. října se koná sraz rodiny Svobodného rádia, všech našich kamarádů, přátelů, prostě našich posluchačů. Bude to již třetí setkání a vždycky to bylo báječné, takže pokud budeš mít čas, bude se ti to hodit, tak seš srdečně zvána, určitě všichni tě velmi rádi uvidí a popovídej si s tebou. A já bych se tedy vrátila k té otázce toho pána, který volal, a to je Saská kamenice, to, co se tam stalo a co následovalo potom. No, já musím říct tady právě, že toto období je tak nabitý tím dějem v té Itálii okolo toho Salviniho, okolo toho puče a všeho, že v té Itálii tak intenzivně nastalo v té Saské kamenici, nebylo ventilováno, ty diskuze tam o tom, tak jako tady, nebyly tak markantní, ale samozřejmě mluvila jsem o tom s politikama ligy, který samozřejmě sledovali to dění a vědí přesně, že se něco takového děje, i když jim to ty média nějakým způsobem nepředložili. Manipulují tak, aby to nebylo zcela jasné. Říkám, je to tak strašně náročný období, že ne všechny velké události z Evropy nebo ze světa se probírají tak intenzivně jako třeba tady a naopak. Jo? Přece jenom je tam trošku rozdíl možná v tom systému anebo v tom nastavení toho jihu a ty jižní a střední nebo severní Evropy, ale zrovna teda ta Saská kamenice byla zmíněna, ale opravdu tam ta velká diskuze a to každodenní komentování, tak to neproběhlo. Jasně. Ono je taky přece jenom vidět, že ta vzdálenost od Německa je poněkud větší. Takže nejsou to sousedi, ale říkám, kdyby nenastala tato situace, která se teďkonc děje, kde prostě opravdu probíhá ten puč a ta snaha, jo, se dostat zpátky na výsluní těch, který prostě... Už jsem tady zase prostě, že jo? Který tuto situaci způsobili, tak by zřejmě se to probíralo více intenzivně, ale ty události jsou opravdu velice závažné. Takže jenom krátce, je to tak, že v Saské kamenici byl zavražděn migranty Němec a obyvatelé Saské kamenice povstali a protestují tam. A jako to gro toho je, že vlastně jsou označováni za extremisty, radikální pravici a tak dále. A jsou haněni mainstreamem. A za vším hledejme Merkelovou a její postoj. Samozřejmě. Takže sledovala jsem přímý přenosy z místa, já osobně. Budou volby, doufejme, že tam se hraje velkou roli AFD v Bavorsku. Tak, vezmeme telefon. Slyšíme se, prosím, stumte si rádio v první řadě. Ano, to mám hotovo. Dobrý večer, jste ve vysílání. Ano, hezký večer všem, tady Marie z Prahy, zdravím všechny a zvláště teda u nás vítám paní Moniku doma. Ano. A já děkuji. Děkuji taky, ano. A já teda volám až po 8:30, teda volám, poslouchám, takže si to pustím ze záznamu, tak omlouvám se, pokud bych se nějak opakovala, ale mě tam zaujalo potom to, jak o té levici, právě jak je taková ta vítačka v Itálii a i všude jinde, v západní Evropě, což jsem o tom slyšela a chtěla jsem se právě ne ani zeptat, jako spíš vyjádřit takový, velice jsem držela právě při tom sestavování vlády v Itálii, tak jsem velice to sledovala a moc jsem držela palce tenkrát, aby právě dopadla ta koalice vlastně s tím Matteem Salvinim a vlastně s těma pěti hvězdama, že jo.
což bylo takový, a právě, že asi říkám správně, nebo když mám dojem, že to pět hvězd je levicový, že jo, vlastně. No, část z pěti hvězd je silně nakloněná, proto ano. Taky v tuto chvíli se to trošičku jakoby rozděluje a bortí čelem vlastně takový tý, toho levicového trendu je dokonce sám předseda poslanecké sněmovny Roberto Fico, který ano. má asi přibližně 60 následovníků, takže uvidíme, jak se to všechno vyvrbí. Samozřejmě Di Maio ho v jeho aktivitách, který by teda nebyly podle vládní smlouvy, kterou udělali s Legou, nějakým způsobem usměrnil, ale není jasný teda, jak to dopadne. Jasně. No a co se týče teda vlastně utvoření toho, té vlády s těma pěti hvězdama, tak on nebyl žádnej jinej, nebyla žádná jiná možnost. Nebyla. Ano. I když to jsou dvě rozdílné, jsou to dvě naprosto rozdílné strany. Jo? To já vím, to jo, ale právě, ale že jsem obdivovala, možnost. Že se dokázali domluvit. Udělala se smlouva, tady, ano. No, tady třeba nedokázali vzít SPD, že jo, k sobě, ano. No, víme, jaký to má to pozadí, tak, ale prostě, že tady, to jsem řekla prostě. Já vám děkuju za solidaritu. Tak se omlouvám teda hlavně posluchačovi, no, že tady to vlastně dokázali, že to vlastně dokázali v té Itálii, tak jsem obrovsky obdivovala a držím tomu stále palce, to obrovskou radost jsem měla okolo lidí, co znám, takže obrovskou radost a je jasný, že taky tam nějaký to pnutí je, to je jasný. A právě jsem se teda ještě chtěla zeptat, jestli právě v tomhle hnutí pěti hvězd, jestli i tam je to celý hnutí jako proimigrační, jestli přece jenom ta imigrace není u těch pěti hvězd přece jenom ten jiný názor a nekloní se k tomu Salvinimu. No, to jsem právě předtím řekla, ano. že ten předseda tý poslanecký sněmovny Fico, ten patří k pěti hvězdám, že jo? Ano. A ten má právě z těch pěti hvězd asi přibližně těch 60 lidí, který jsou se kloněj právě víc. Ty ostatní samozřejmě, to jsem mluvila o pěti hvězdách, to jsem neřekla. A samozřejmě z Legy, že jo, to nikdo absolutně, tam jako to tam jsme čistý, jak lilie. Ale hnutí pěti hvězd jsou populisti, no. Teď oni vlastně se dostali na takovýhle čísla, který s tím, že slíbili vlastně chudýmu, zdecimovanému národu vlastně ten příjem, nepodměněný příjem, který prostě vůbec jako nebyl realizovatelný. Samozřejmě teď se to teda musí nějakým způsobem zařídit, aby ta pomoc těm lidem byla, ale to bylo samozřejmě i v plánu, ale bude to teda trvat díl s tím, že samozřejmě ten Salvini, o tom jsme mluvili, nevím, jestli jste to slyšela, strhnul 15 euro z každého migranta, co dostávala neziskovka a přehodil je na účet pro pomoc potřebným rodinám a invalidům. Tak jste výborný. Tak teda děkuju, ale budu tady si poslouchat. Děkujeme. Když si to poslechnete, tak si také o tom tam mluví v první části. Mějte se hezky. Naschledanou. Tak já bych ještě zvednul teda další telefon, protože tady je to jako na běžícím pásu. Tak, slyšíme se, hezký večer, prosím, stumte si případně rádio. Martine, to jsou já, Leoš Bucký z Brněnska. Dobrý večer. A zdravím aj Soničku a paní Moniku Piloni. Pozdravuji. A já už jsem rád dostumil, takže já bych chtěl jenom pozdravit paní Moniku Piloni a měl bych na ní jednu takovou prosbu. Ano. Jestli bude mít příležitost a bude mluvit s Matem Salvinim a určitě bude se mnou Martin a paní Sonička souhlasit, že by mu mohla vyřídit pozdrav od nás posluchačů Svobodného rádia. Ale to já jsem mu vyřídila. Já jsem s ním mluvila v tom konselve 30. srpna a vyřídila jsem mu, že i Svobodné rádio tady prakticky vyzval občany
naší republiky na podporu, aby posílali podpisy proti jeho kriminalizaci, takže on o vás ví. Tak to je velice výborný. A paní Moniko, mám ještě jednu takovou prosbičku. Ano. Jak už bylo avizovaný, že 13. října bude sraz Rodiny Svobodného rádia ve Velké Dobré, určitě byste udělala i mě velkou radost, protože i když budou sice druhý kolo senátních voleb, pochopitelně, že já odvolím v pátek, abych v sobotu mohl dorazit, protože já se vždycky na toto setkání velice těším, protože se tam setkám se zajímavýma lidma a hlavně s posluchači, které se můžu tam osobně setkat. A byl bych rád, jako kdybyste si opravdu udělala čas, protože vy, jako vy byste tam určitě neměla chybět. Co říkáte? Samozřejmě, jestliže to jen trošku bude možný, tak přijedu ráda. To bych si taky nenechala ujít. Takovej sraz je i pro mě velice důležitý, ten osobní kontakt s lidma, kteří poslouchají a které zajímá zpráva, kterou já přináším. Dobře. Takže výborně. Takže paní Sluníčko, slyšela jste to? Paní Monika slíbila, že přijede. Ano, je pozvaná. Pane Buzký, děkujeme za zavolání. Mějte se hezky, pane Buzký, na shledanou. Díky. Na shledanou. Dobrou noc. Dobrou. Na shledanou. Tak Martinku, tak. Máme tam něco ještě? Ještě nám to něco přišlo, abych tady byl spravedlivý, aby... Tak... Pepa ze severu. Jsem z policií, myslel jsem to, že lidé v Itálii jsou s Matteo a ochránkou a policie jsou jasné, že ministrem vnitra a letem počet u nás servou na pětu bureše. Takže to je prostě jasné. No ale on s tou policií byl ještě už úplně od začátku, když ještě nebyl ministr vnitra, jo? Takže ona, ta policie při nás stála vždycky. Stála, já jsem to viděla v roce 2015, ano. Kdy byla nějaká demonstrace, nevím, jestli to bylo v Miláně nebo v nějakém jiném velkém městě, kde to byly první demonstrace a viděla jsem, že policie si sundala helmy. A to bylo v Turíně. Helmy. Tak v Turíně. Ano. Takže ano, můžu to potvrdit. To bylo s lidma. Tady nějaký zahraniční hovor, takže já zvednu telefon. Prosím, tady Svobodné rádio, kdo pak nám volá? Dobrý večer. Malý moment, asi jenom zlomím. Ano, ano. Dobrý večer. Dobrý večer. Počkáme. Dobrý večer, malý moment. Dobrý večer. To bude. Dobrý večer. Dobrý večer. Pán Mirka z Itálie od Neapo. Ano, povídejte. Už tady žiju 14 let a byla bych hrozně ráda, jestli by paní Monika byla tak ochotná, moje telefonní číslo tam teď máte, že bychom se potom spojili později, když by měla čas. To už jestli by byla pro. No tak samozřejmě, jestliže si chceme popovídat o stejným tématu, tak jako to nemám ano, žádný ano. problém, určitě ano, ráda. Ano. Budu jedině ano, ráda, když budu mít spojence. Tak, protože já poslouchám Svobodné rádio i Svobodný vysílač 4 roky, denodenně, od rána do večera. No tak a to nemám se s tím o tom promluvit, takže bychom to, jestli budete mít chuť a někdy čas, tak budu moc ráda. Určitě. A jinak vás všechny zdravím, pozdravuju a mě to hrozně pomáhá, protože jedině se Svobodné rádi a mám trošku přehled o tom, co přichází. Jasně. Děkujeme moc. Díky krát. Moc. Určitě se ozvu. Mějte se na shledanou. Mějte se na shledanou. Martin se to tam poznamená. Na shledanou. Tak, super. Tak Moniko, v případě, že by tě někdo napadl, pokud by ta bezpečnostní situace byla taková, že tam není někde poblíž zpřízněná policie, jak se můžeš bránit? No tak záleží na tom, jestli bude tma, že jo. Když by to bylo ve tmě, tak na něj můžu i vystřelit, že jo.
Ve dne to je horší, protože tam nám to ta bývalá vláda zatrhla. Tam se ho musíme zeptat, jak se má prakticky a co po nás chce a jestli nás náhodou nechce zabít, nebo jestli mu stačí nás nejenom okrást. Ale samozřejmě všechno se bude měnit. Jo? Teď se pracuje právě, tento měsíc to bude hotový na dekretu o bezpečnosti, který se celý předělává. Takže to je v plánu na měsíc září. Uh-huh. O tom budu určitě informovat, takže které změny tam budou. Bezpečnost na prvním místě. Vím určitě, že tam bude jedna ze změn ta právě, že i když bude imigrant nebo migrant v azylovém řízení, tak stačí prostě malý prohřešek a pojede. Jasně. Do dneška prostě se čekala na to, až někoho zabije. Uh-huh. Dřív jako se vůbec to azylové řízení nepřerušovalo a jelo dál. Itálie má tu možnost, že ho může vyhostit, ale v Německu tam došlo k tomu, že migrant zabil, myslím, nějakou školačku, dostal 8,5 roku. Ano, to jsem viděla. Tak, to je katastrofa. Tak ono dokonce v severských zemích, když se migrant dopustí znásilnění, tak dokonce dostane jenom veřejné práce a podobně. Dokonce byly psa případy, že je i pustili, takže... No. Tak to bylo obohacení asi tak. No, určitě, no. Dobře. Takže ještě tady mám jednu otázku. Začal školní rok a náš pan prezident Miloš Zeman byl v první třídě ve škole na Praze 6 a byli tam rodiče, kteří měli jakési trenýrky, nějaký papírový na klopách. A dokonce se ta jedna maminka obořila jako fuj táhni. Bylo by to vůbec možné něco takového v Itálii? Já nevím, jestli by to bylo možné v Itálii, protože já si vždycky myslím, že už víc nic možného není a nakonec se vždycky něco stane, ale co se týče přímo tohoto případu, tak musím říct, i kdyby to nebyl pan prezident a byl to jiný člověk, tak prostě kazit první školní den dítěte, který začíná svoji novou etapu života, těší se na to, je z toho, ten první den je vždycky absolutně speciální a kazit prostě takovýmhle nehorázným způsobem ten první den, ten dětem a vůbec ukázat, to se teda opravdu ta křičící matka ukázala být příkladem před dětma malejma, jak se chovat ke starší osobě, tak to je opravdu do nebe volající. Když už nemají teda lidi úctu k panu prezidentovi, tak ji mají mít aspoň ke svým vlastním dětem. Tak to určitě. A zajímalo by mě, kdyby tohle křičela eventuálně na nějakého romského občana, co by se kolem toho strhlo. No to by byl rasismus. To by byl rasismus. A tady hlava státu se nemůže bránit. Podle mě by se pan prezident měl bránit jako občan. Tak to je jenom z toho našeho ranku. Tak je to zpráva, která nás všechny překvapila, protože já jsem opravdu jako takovouhle akci nečekala. Jestliže ty lidi nesouhlasí s něčím, tak mějme teda tu svobodu toho slova, připíchněte si ty spodňáry prostě na klopu a jděte se projít ulicemi s nějakým tím transparentem v ruce, bez toho, aby se někde něco rozbíjelo a aby se narušovalo nějaký pořádek. Takhle asi bych to komentovala. Jenom bych se chtěl zeptat ještě, když jsme u té školy, jestli můžu, jaká je vlastně v Itálii multikulturní výchova? Tam také byly nějaké ty případy, že se nesměli zpívat v nějaké škole vánoční koledy a podobně. Jak to tam vypadá? No, v krátkosti.
Je to pravda, no. Záleží hodně na těch ředitelstvích, který v určitých ředitelích a vůbec personálu jako takovýho, který v těch školách je, protože to není nařízený samozřejmě. Jde o to prostě, koho tam zrovna máte tu smůlu anebo štěstí, že tam máte, takže prostě někdo se tam snaží nějakým svým způsobem vytvořit nějakou falešnou představu o tom, že by nějaká vánoční písnička měla mít psychickou újmu na muslimském dítěti, což opravdu jako je, bych řekla, spíš více aktivita právě těch lidí, kteří v té škole pracují, než teda možná těch dětí, kterým je to úplně jedno, jako bych řekla, dokavať samozřejmě nepovyrostou a třeba některý rodiče jim něco řeknou, ale jako znám i rodiny, které jako naštěstí jsou výjimkou a žijou si svůj klidný život a děti si hrajou na společně prostě. To samozřejmě. Tak prostě. Ano, je to tak. Vážení milí posluchači, jsme na konci našeho pořadu s Monikou Pilony, blogerkou a naší přítelkyní, která dneska tady vystoupila kvůli vám, abyste slyšeli nejnovější zprávy z Itálie a mohli se jí i zeptat, co vás zajímá, nebo jí i říct, co vás trápí nebo vám leží na srdci. Takže Moniko, já ti děkuju moc, že jsi přijala naše pozvání a skutečně si nesmírně vážím toho, že jsi tady vystoupila dneska večer ve studiu. Já jsem přijela ráda a přijela jsem ráda, protože to je příležitost, kterou já cítím, abych lidičky z mé rodné země, protože já jsem furt Češka. Já jsem Češka. Já jsem odmítla někdy v 94. roce mě přišlo obsílka, že se mám zastavit na kvestuře a tam mě pan předával jako k podpisu italské občanství, o který já jsem vůbec nežádala. Jo? Takže jsem mu to samozřejmě vysvětlila, že jsem po žádný italské občanství nežádala, jelikož v té době jsem si nemohla zachovat i to české zároveň, takže jsem ho odmítla. Ale dopracovala jsi se k tomu. Ne, já nemám italský nemáš občanství. Italský, ne, nemáš dvojí občanství? Ne, teďkonc je možný dvojí občanství, takže teďkonc, jak jsem členem vlastně Mateovi Legi, tak jedině v případě, že by mě teda nechali i to druhý, tak bych možná o tom mohla uvažovat, abych mohla volit ještě jako v parlamentních volbách, ale v evropských volbách a v administrativních volbách, jelikož mám vlastně trvalý pobyt tam, volit mohu. Dobře. Takže takhle. Tak ti přeju, aby to všechno dopadlo letní představ. No, jde o to, abych dala prostě tu informaci sem do své rodné země, aby se lidi věděli, čeho se mají vyvarovat, co se chystá, odkud to jde a tak dále, protože tím, že to prostě nevidí z toho okna, tak přece jenom se to zdá dost daleko, ale ono je to opravdu za tím oknem nebo za těma dveřma. A ty dveře se otevřou a máme to tady. No. Tak vážení a milí posluchači, to byly poslední slova, které jste slyšeli od Moniky Pilony. Možná vás ještě pozdraví na konci. Já se loučím, přeji vám příjemný zbytek dnešního dne. Martinko, ty jsi také, veď. Já vám také přeji hezký večer a děkujeme za vaši přízeň. Také se s váma loučím a přejím všem krásný večer a omlouvám se za to prostě. Hezký večer. Naschledanou.